Hej, když můžu používat, když... Hlavu? Co? Ne. Jako, můžu používat tu nohu, no? No, tam, když bez nohy, tak... Ale ne, já chci jenom použít tuhle tu nohu. Nesmíš. Ale ne. Já se podkapnu, jo. Jo, ale... Jedna nula. Já nechci. Už se s tobou nebyla, že? Ne, jak minula. Ne, ne. S tobou nebyla. Ty mě budeš jít zdávat. Dva. A pána taky ne. Co? Podkladni mu tu jednu nohu. Já to dopadl. Normálně se skláně. Ty nějak Mězima. On má delší ruky než ona nohu, jak ho může, může podkopnout teda. Ty si skoč mu kolem krku. Jasně, ještě mu ho zlomím. Ale spadne, vyhraješ. Brzdí! Či... To jo, tak už pandit nebude. On jde ho co má mít? Ruku nohu. Může být do ruky, to je na to. No co? Jenom, že ty jsi silnější. On to jednou musí mít za zádama. Tak kde ho mám asi, já jsem vykrutím, ne? Já přivážem. Nahoru, já jsem rukou ho ušermovala kvůli, aby jsem se udržela na nohách. A když jsem se o něho chtěla opřít do plánu, tak mi umil. Dva nula. Pojď, ne, on se vlastně dotkl, takže konec. Šlápl na zem. Nesmítej, pán, do ní. Do ní se mi. Teď se nesoustej, chápte. No bude to nečo si mluví, jo. Zdení. Volají tě. Zdení. Netopí, ne. Ale jako nebylo si tam nechod, zatím vyhrává, protože jsme mali to zapasené. Tak jsem prohrála. No, počkej, já mu to teď můžu všechno vrátit. Pána, jo. Ve se s něho můžu zmlátit. Pána, jo. To mi nějak nevyšlo. To jsi spolka komára? Ne, jsem dokrát to byla svýla. Ty máš teda apetit, mi nedávaj na jest. Jo? Ne. Drápu? Ty to děláš normálně. Kde máš tu nohu? Máš jde hlavu, kde máš nohy? Sakra. Zaber. Ty to si připlo. Není to zlomené. Jsi šista.
Ale taky tábor. Jo. Co? Taky to tábor. No ale jo, my jsme třeba měli tábor. Čau, Viktor! Živo. A dali jsme to jakože do toho. A říká, zhodilo nám ty chlasti. Oh. Podraží, páno. Normálně na nich skoč, kočí na záda a stáhni. Dobrý? Jo, obě asi ne. Obě. I tu. Jdeš bez ruk. Může ho maximálně vytvořit. Ale myslím, že to vytvořit. Na té mašinky? Vy to? Víš, že chodzou? Jo, vy to včuji, jo? Co to na celá poukaře, ne? Co mi pouka? Já musím, že ty holci necháme potom do toho. Co? Já musím, že ty holci necháme potom do toho. Jo, po druhé. Už po třetí. Jo, no. Když nevím, že ti to nějak pomůže se hra. Právě jsme to nekopali, pan nám zahval nohu, chvadnou. 2-0. Máte z 2-0, druhá ruka. Co? Druhá ruka. Ne, on se trochu vyhrává. To se dá vyhrává. Sakra.